Kdo je pro tebe Duch svatý? A dá se vůbec k něčemu přirovnat? V Bibli máme různé symboly. Oheň, holubici, vodu, světlo, dech, oblak. Ale kdo je Duch svatý pro tebe? Duch svatý je. Duch svatý je. Duch svatý je. Duch svatý je. Světlem na konci tunelu. Šepot pravdy v mé duši. Jako hrana schovávaný. Ten, kdo dotahuje nedotažené. Jako lednička. Otevřeš a rozáří se. Je v každém z nás. Jako vana plná vody. Ponoříš se do ní, voda tě obklopí a cítíš se skvěle. Jako vítr. Nevidíš ho, ale cítíš. Chybějící díl půjč si. Jako dopis od tatínka, když si odjel do zahraničí. Jako srdeční tepna. Dunění varhan. Jako jiskra. Láska mezi otcem a synem. Světlo našeho života. Umělec, hrající na struně mého srdce. Jako kadeřník. Jedna třetina Boží trojice. Když se zdá, že jakoby nic a je vlastně všechno. Ale kdo je Duch svatý pro tebe? Jako jahody v jahodové zmrzlině. S náhražkou to není ono. Ukazatel v neznámu.